Čau, dnes lidi, tady Jedno a v dnešním videíčku se podíváme na to, co se ptáte, a to je, jak nastavit to automatické rybaření, abyste mohli avkovat a přitom vám to chytalo ty ryby. Nejdřív se musíme dojít ale zeptat Presna, jestli nám to dovolí, protože jo, potřebujeme jeden programek. Dobrý den, Presna, já si potřebuji stáhnout jeden program, aby jsme zadarmo mohli... Jo, prej, můžeme, je to úplně v pohodě, nic se neděje. Tak jo lidi, jdem se teleportnout do oblasti, kde je to rybaření, 92, myslím, letíme tam. Tak jo lidi, oblast 92 a rozšíření rybaření. Jsme vevnitř, já už mám nějaký ten prouteček, kolik potřebuju na další 425 peniazí a pak nějaký 2,5 milionů, OK. Takže dojdeme si tadyhle krásně takhle úplně na kraj, no a teď budeme potřebovat ten jeden programek navíc. Je to samozřejmě na počítači, nevím, jestli existuje něco i na mobilu, nezjišťuju to, nehraju Roblox na mobilu. No a ten program už dávno znáte, používáme od Pet Simulatoru X, takže určitě už ho máte u sebe, pokud ne, odkaz na ty stránky budete mít dole v popisku ve videu, normálně si ho stáhnete. No a když si ho stáhnete, tak se ho pustíte a vyskočí vám takovýhle programeček. Tam je důležitý v preference potom si udělat, aby vám to přehrávalo automaticky pořád za sebou. A koukněte si, jaký máte nahrávací klávesy a jaký máte na přehrávání. Jo, já tady na nahrávání mám nastavenou nějakou F8, na přehrávání F12, ale většinou to pouštím tadyhle jakoby hrůčo. No a nezapomeňte na to, abyste to měli always stop, abyste to měli pořád nahoře. No a teď uděláme úplně jednoduchou věc. Zmáčkneme si těch F8, to nahrávání, vidíte, jak to tam krásně svítí, no a teďka hodíme šup do vody, počkáme, až se to potopí, necháme tam nějakou sekundičku a jdeme takhle normálně vytahovat, namačkáme si to hezky, tak OK, pak přejdeme třeba semle, a se to tam hodíme, počkáme, až se to potopí, zase cvak. Doporučuju ty cvaky tam dávat jakoby víckrát, někdy chytáte těžší rybu, někdy jednodušší, tak ať je tam jistota, no a zmáčknu F8 jako vypnout. Kouknu ještě jednou, jestli tady mám nastavený, aby se mi to automaticky přehrávalo. Pokud jo, dám tady normálně play a už nám to automaticky bude takhle chytat. Jo, tady nic nedělám, takže jako úplně na pohodičku, už mi to tady loví. A teď si můžete klidně, já nevím, dojít ven, projít prostě, to je na čerstvý vzduch. No a ono vám to tady zatím bude jakoby automaticky takhle hezky chytat. Takže tohle je úplně jakoby jednoduchý, jak si to udělat, jak si to nastavit, jak získat ty nejlepší pruty a tím pádem můžete vylovit si i takový ty krystalky, ty fialové, jestli si pamatujete, jaký tam jsou. Takže úplně jakoby celkem takhle easyčko vám to bude random chytat. Takže nic složitýho, můžete splnit i ten achievement, který byl hodně těžký, protože předtím jsme tam měli takový ty dvě liney. A to se doopravdy hodně špatně jakoby nastavovalo. Ale tohle to, jak to zjednodušili, tak je to úplně easyčko, totálně na pohodu. Tak, já se tady chytím poslední ten ven, vyndej mi to. Tak, o, co jsme to dostali? Já jsem dostal dokonce achievement, jsme si splnili. Tak, dám si tady, aby mi to vypnul. Tak, program můžu zavřít, já to nepotřebuju. Musím tady dolovit jednu rybu, dobře, dolovíme se rybičku. Jej, jo, výko za 1,72. Pěkný závěr. No a jumpneme normálně ven. Teď si sválně skočím podívat do těch achievementů. Tak, achievementy, kde máme to rybaření? Tady. Já potřebuji chytit nějakých 2500 ryb, jo, to chvilku bude trvat. A odměna největší je stáneček, teďka stojí nějaký 1 milion. 10 tisíc jakoby rybiček chytit. Ale to nemusí být tak složitý, myslím, že na jednu noc, když to necháte puštěný, nebo já nevím, kolik to tak může trvat, tak ho budete mít. Tak jo lidi, já doufám, že vám tenhle ten návod pomohl a víte, co teďka dělat a jak jednoduše si zachytat rybičky. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohleto videíčka, mějte se krásně a mějte se krásně. Čus bus autobus.